Someliéra roku. Víno, víno a zase jenom víno. Z 28 soutěžících do finále o titul Someliéra roku postoupili jen 3 a ty hodnotila porota jak odborná, tak i hvězdná, která má k vínu více než kladný vztah. Začal jsem si k němu hledat cestu k tomu vínu, taky tím, že jsem začal jezdit do těch vinařských oblastí na Moravu a hledal jsem si ty vinaře, který mi chutnají. Největším znalcem vína mezi celebritami byla ten večer jednoznačně herečka Iva Janžurová. Na jedné degustaci se dokonce proslavila tím, že poznala, že s vínem, které má ve skleničce, není něco v pořádku. Francouzi to prezentovali. Řekla, že se mi po tomhle víně práší v hubě a oni hned zavolali, aby jim ukázal korek a našli tam nějakou štěrbinku, jakoby jemně plesnivou a všechny ty vína všem lidem sebrali a přinesli úplně novou láhev. Jestli jsem se něco naučila, to nevím, ale tak jako jenom, že už se k tomu vínu by mělo nějak posvátně přistupovat. To je jedna věc a druhá věc je, že se taky má nějak nalívat. Říká se, že ve víně je pravda. Jestli to tak opravdu je, nevíme. A nedokázali se na tom shodnout ani naše celebrity. Po 2 hodině ráno si někdo otevře víno a začne říkat to všechno, co by nikdy nechtěl říct. Já doufám, že ne. Když se vypije jakoby víc než jedna sklenička, tak pak už to jako jde samo, no. Cenu Someliéru roku 2010 si nakonec odnesl Jakub Král, který získal i cenu diváků. Lenka Šplarová, televize Prima. Fotograf Jadran Šetlík včera otevřel stálou expozici svých fotografií. A nejen tak ledajakých. Některé jeho fotografie jsou totiž na první pohled k nerozeznání od namalovaného obrazu. Jadran fotí na klasický fotoaparát a digitalizaci se vyhýbá. Mezi jeho můzy patří především krásné ženy jako Andrea Verešová nebo Iva Kubelková. Jestli si myslíte, že toto je namalovaný obraz, tak se pletete. Díváte se na fotografii, která je vyrobena speciální metodou, kterou u nás dělá jenom fotograf Jadran Šetlík. Co je na nich jiného, že posléze je přenáším na plátno, to je všechno taková ruční práce, taková piplačka. Já chci trošku zachovat autentitu těch lidí, chci zachovat jejich charisma a ne je pak v uvozovkách umazávat ve Photoshopu. Jadran fotí i své přátele a kamarády, třeba Felixe Slováčka. Ten se sice fotí nerad, ale takovou nabídku nemohl odmítnout. To bylo trošku komplikovanější, protože přece jenom se mě vytříská něco, co by se pak dalo dát na obraz, něco vyžaduje. Obraz se svojí podobiznou Felix doma ale nemá. Já mám doma spoustu krásných obrazů, ale za prvé to mám po rodičích a za druhý mám spoustu kamarádů, umělců, malířů, který mě něco dají. Do originálních obrazů zatím neinvestuji. Zatím myslím si, že nemám tolik volných finančních prostředků. Jadran fotí stále na klasický film, který poté postaru vyvolává. Moderní technologie totiž nemá moc rád a nemají je rádi ani jeho přátelé. Já tomu moc nerozumím, jak se přiznal, ale nechám se poučit od mých dětí a všechny ty Facebooky a to všechno ovládají. Tady se dělá SMS, to umím. I když neumím moc psát, protože nikdy jsem moc nebyla ve škole, tak, ale lidi to pochopí, tak to jde. Ten SMS to jde, ale tu počítač ne. Lenka Šplarová, televize Prima. Švédská popová kapela Roxette vyráží po dlouhých letech na turné. Slavná dvojice ho zahájí 1. března v ruské Kazani. Do Prahy by se měla prospívat 5. června. Když nebudeme počítat 6 letošních vystoupení, poslední koncertní šňůru odjelo duo Roxette naposledy v roce 1994, kdy podporovalo album Crash Boom Bang. VIP zprávy najdete i na Facebooku, hledejte nás tam jako VIP zprávy. Včas se tak dozvíte o novinkách a soutěžích, které pro vás připravujeme. facebook.com/VIP zprávy. Najdete tam i profily našich moderátorek Ivany Gotové a Martiny Gavriely. Takže ještě jednou facebook.com/VIP zprávy. Brad Pitt a Ben Stiller zazářili na světové premiéře svého nového filmu Megamind. Přímo ve filmu je ale